Ahoj, opět se vám hlásí Doktor Z s novým videem ze hry Hearthstone. A z arény, o které budeme pokračovat, jsme na tom docela dobře, 9-1. 9-1 není vůbec špatný. Sakra, to bude lepší výsledek. A tak se to pokusíme nějak ještě trošku možná prodloužit, nevím. Už tomu moc šancí nedávám, ale snad se to podaří. Podle mě jsme měli zatím docela štěstí. Ježiš, tak šup. Co vždycky tak záhadně zasekne. Člověk by řekl, že na takovým počítači, jako mám já, to sesekat nebude a ono se to stejně tohle svých točidlo seká. Hunter, no. To si možná nechám. To si nechám možná na nějaký menší miniony, který on vytáhne. To si nechám. Já si to nechám asi všechno. No asi jo. Protože... Toho si necháme ještě na jindy. Já potřebuji odpovědět na toho Parchanta. Vzhledem k tomu, že on zahraje Secret a bude mít dva... To dostane 1-1, tak bude mít 2-3, tak já potřebuji 3-2. Tak to zkusíme takhle. Snad nebude mít Arcane Shot. Jestli teda vůbec má to Secret. Zahraje Hero Power? Hero Power. Dobře, teď je možnost... Teď je možnost Enneotron anebo Micro Machine. Bude třetí kolo, to zahraje nejspíš Animal Companiona nebo nějakého jiného miniona. Dáme Micro Machine. Protože myslím, že by ještě neměl mít... Možná bude mít Secret teďka, jako Explosive Trap nebo něco, ne? Arcane Shot? Ne, nemá. Nebo jo. Co to bylo za kartu? To nic nebylo. Zajímavé. A sakra, kdyby se mi hodil tenhle Nullifier, ale dáme tedy Enneotrona, aby se nám schoval. On možná má Multishot, to znamená dva minioni budou háji. Ale... Třeba to nějak přežijeme. Multishot, jasně. Zrovna tyhle dva chudáky. Bude pátý kolo. Hele, Mirror Entity. Co si zahrát Mirror Entity? On musí mít nějaký větší miniony v ruce, protože si je šetří. Arcane Nullifier nebo Mirror Entity? Za pět many je co? Yeti, Sludge, Abomination a spousta dalších minionů, který si nepamatuju. Tak dáme Mirror Entity. Ten Enneotron snad přežije nějakou dobu, ještě on má Divine Shield a je to taunt, takže by mohl přežít dva útoky. Teď když zahraje něco přímo za pět many, tak co to bude? Zatím na ten... Shredder, dobře. Ale... Shredder se mi docela... Se mi docela líbí. Mirror... Arcane Nullifier Mirror? A nebo prostě... Dragon's Breath. Arcane Nullifier by to přežil. Sice by ho úplně nezabil, ale přežil. Dáme Arcane Nullifiera a půjdeme Face.
máme teďka převahu, tak ji je potřeba využít. Máme ještě 2 tonty v zásobě. A on může mít ještě multishot samozřejmě. Multishot by se mu teďka hodil docela. Nebo explosive trap, nebo něco takového. Když už měl toho... tam tu kartu na ty secret, tak se zase divím, že neměl žádný secret teda. Buď to neměl štěstí, když si vybíral karty a nebylo tam žádný, o čemž pochybuju. A nebo prostě chtěl něco hrát. OK! Tak jde doplnej. Spell damage. Spell damage by se mi teďka hodilo. Teď jak to zahrát? Můžu to zahrát, že... Enetron do něho, nebo ne, aby to přežili všichni. Enetron do pavouka, Arcane Nullifier do tohodle a Arcane Explosion. Zkusíme to. I když mi to vyprodukuje pavoučky teda, což se mi moc nelíbí. Ne, to si ještě necháme. Au, explosive sheep. To udělá damage všem minionům. To se mi nelíbí. Ale mám takový pocit, že pokud jim zaútočí, tak přijdeme všichni o board. Ale on si ji nechá. Máme čaga. Co zahraje teďka? OK, Fan Creeper. Tak ještě, že jsem si nechal Fireball. Ten se teďka docela hodí. Ale začíná mi docházet karty, což je nemilé. Flame Strike. Já můžu ledatak Fireball, Fireblast. Mirror Image nechci ještě. Mirror Image ještě nechci. Je dobrý, že máme aspoň něco, čím se můžeme zbavit, když zasype board minionama. To je fajn. Máme taunt, jeden takový větší, no střední spíš, a máme 2 malý taunty, které jsou poměrně otravný a hlavně levný. Má heal, doufám, že nemá heal bota. Nemá, má kill command, použije na mýho snowchagra. To se mi nelíbí. Mind control tech. Vypadá, že budeme muset asi brzo zahrát mind control tech, aniž bychom z toho něco měli. Protože těch minionů ubylo docela hodně. Toll Strider. Ještě něco zahraje, ještě miniona. Zahraje. Druhý mind control tech. Flame Strike? Je zbytečný, ne? Není zbytečný Flame Strike náhodou teďka? Když zabijeme tohle, tak mi zbyde 2-2. Můžeme zahrát teda Mind Control Tech. Tam je problém, že zase hrozí opět nebezpečí multishotu. To je špatně, že by měl 2 multishoty. Je to dost pravděpodobný, si myslím teda. On má Fan Creepera. To není dobrý. Fireball, já už nemám vlastně Fireball, co? No.
možnost číslo jedna zahrát Mirror Image a prostě jdou na Fireball, ale mám jednou nebo dvakrát, nevím. Flame Strike mám dvakrát, ale Fireball nevím. Mirror Image, zabít Fireblastem toho Stridera a nechat tam Mind Control Tech nebo Flame Strike a Mind Control Tech zabít, vytradovat s tím. Případně možnost zahrát ještě teda Worgen Infiltrator. Flame Strike. Pošetříme. Třeba donutíme teďka něco zahrát. Něco jiného než třeba Explosive Trap. To by bylo fajn. Jestli teďka zahraje miniony. Dobře. Škoda, že nezahrál ještě jednoho. Ale jo. Tohle je taky dobrý způsob. Máme dva miniony v ruce, což je fajn. Problém je, že už jsme se vyrovnali se zdravím a jsme v defenzivě. Ten mě začíná trošku štvát a já nemám jak se vypořádat s ogrem. Unstable portal, tak come on. OK, to není špatný. Já ty miniony ještě nechci hrát. Protože těžko říct, co on tam má za ty tři karty, že jo. Může mít Explosive Trap, Explosive Shot. Může mít další Multi Shot. Divine Shield. Oh boy. Budeme muset tradovat. tak jo, to je fajn. Já teďka nevím, jestli ho to zabije, jestli ten Flame Strike ho zabije, i když má ten Divine Shield, nebo ne. A já mám pocit, že ne, takže já to radši riskovat nebudu. A zahrajeme to takhle, to byl náš poslední Flame Strike. A má secret, to může být Explosive Freezing, může to být Snipe. Jestli to je Freezing, to je plus 5, ano, to je minion. Zkusíme to. Co pak to bude Freezing? Explosive. Já doufal, že to bude něco jiného. Ale nevadí. Dobrý. To bylo trošku natěsno. 10. Nějak zmrzl ten klíč. Tak zkusíme další. Tenhle deck má trošku problém s drónem, kde docházejí karty a člověk s nima musí šetřit. To bude bolet. To není dobrý. Mága nechci. Nechat si Sorcerer Apprentice. Fireball si nechat.
Fireball si asi nechat. Mind control tech. To ví, že má co hrát, to je úžasný. A já mám taky co hrát. Worgen nám přišel na pomoc. Mad Scientist. Okay. Má úplně perfektní kombo. What the hell. Musíme zabít toho... Ona samozřejmě se nabízí zabít Mad Scientista, ale ten Mana Worm může být daleko horší. Z toho může být 2-3, 3-3, 4-3. Ani o tom nevíte. Coin Mirror Image. Ne. Jsme v defenzivě, to je blbé. To je hodně blbé. Teď by to chtěla, aby neměl aspoň jedno kolo co hrát. Ale což je samozřejmě blbý, protože což teda samozřejmě není, že jo? Má perfektní křivku, má perfektní draw. To je pitomé. Lákat ho na mind control tech, to je blbý. Zahrát Mad Scientista, Sorcerer Apprentice, to mi oba hnedka zemřou. Což u Mad Scientista se s tím počítá tak nějak, ale u Sorcerer Apprentice teda ne. I když ona zlevní kouzlo o jedno méně, takže Mirror Image bude zadarmo. Že to uděláme takhle. Děláme to takhle. Sice jsme si vyplejtvali teda strašně moc karet, ale... Já nemůžu jít do velkých výměn, jako do... Frostbolt samozřejmě, že má Frostbolt. A Fireblast. Proč Fireblast na něho? To nechápu. Je lepší face, ne Fireblast. Fairy Dragon Fireblast. Já jsem ale idiot. To je tak, když nepřemýšlím. Já jsem chtěl Fireblast na toho, na tu gnomku. Prostě... Dělám blbosti. Jo. Oh, skvěle. Ale máme naštěstí... naštěstí máme Mirror Entity. Dobře, tak to vytradujeme. Vytradujeme to následovně tak a fireballem. Tak. On bude mít nejspíš taky nějaký fireball nebo něco. Třeba nedostal, já jsem nedostal ovci. Mám Mana Worm a Flame Cannon a Frostbolt. Ne, Fireblast a ještě něco? Ne, už nic. Já ho nebudu tradovat, protože ať si ho vytraduje on.
Blizzard, skvěle. Tak to je hodně špatný. To je hodně špatný. To je hodně špatný. Nemůžu teďka nic hrát. Ani Control Tech. Dva miliony. Wait. Jak to, že mu to nedalo secret, když jsem zabil toho Mad Scientista? Že jako, že to měl v ruce už, tak už mu to, jakmile to má v ruce, tak on to, že to bere jenom z deku? Že by? Frost, Fireblast, Arcane Explosion a Mind Control Tech. Nebo, ne. Tyhle, jestli to bude Counterspell. Není to Counterspell. Ale je to Duplicate. Takže má dvě Mana Worm. Cože? Whoops. What the heck? Ty vole, tak já to zruším, ale udělá mi to damage, no, dobrý. Tak to jsme si to hezky prosrali, tohle teda. No, já jsem si to pěkně prosral teda. Ach jo. Dobrý no, tak to jsem teda pěkný debil, ale... Ach jo. Paráda. To je super, no. To jsem teda udělal hezký. Jo, já to můžu zahrát. To už nevyhráme tohle, to je Fireball, šest... a ještě má Bomplobra, skvělý, a Frostball, ne, Water Elemental, jasně. A další Mana Worm, no, protože měl Duplicate, jasně. Azure Drake. Stampeding Kodo. To je... To mi zabije Azure Drakea. A nebude Face, protože má Fireball. Ne, protože víš, že já ho prostě nezabiju, že? Flamestrike ještě by se hodil, ale... To je samozřejmě... No, když já zabiju... Mi přežije jeden akorát. To můžu maximálně udělat. Přijdu o všechny miniony, když zabiju Stormpike toho. A když zabiju tam toho... Tak přijdu o jednoho. Ale dělá 6 damage tam ten. To je stejně prohraný, to už jsem měl možná koncídnout dávno. Po tom, co jsem si vstřel fire... Fireball do ksichtu. Jo. Ještě se podíváme, co mi přijde a... Enelotron, to už nemá cenu.
Dobrý no, takže jsem si to prohrál hezky sám no. Protože neumím klikat myší. Práce kvapná, málo platná. Tam sekám firebally hnedka, co to jde, ale ne, je lepší si počkat. Neudělejte tu samou kravinu, prostě se hezky počkejte, až všechny ty pitomí animace proběhnou a pak až teprve hrajte ty karty. Tak co, ježíš, ten má zase ten samý cardback, já ten cardback už teďka nesnáším. Jdeme první, no to tady dlouho nebylo, takže to asi projedeme. Víš no, co má? Ale mirror image, jdeme první. Bude mít co hrát, minimálně dá coin. A jak to uděláme takhle? Nebo bude mít backstep. Ale backstep si plýtvat na 0-2, to je kravina. No to říkám. To si necháme a zahráme Sorcery Apprentice. Na tohle už si použije backstep. Co? Ne, stále nemá co hrát. Nezačne se prosekávat. Začne se prosekávat, dobře. Já zase nesmím příliš blbnout s těma kartama. Otázka, hrát Miniona nebo jenom Fire Blast? Kašlem na to. Jenom Fire Blast a příští kolo Sengen Shieldmaster. Coin. Charge. Aha. Mně tam chybí prostě jaký ty menší removly jako Frostbolt. A něco se spell damage, protože jediný větší removal mám teda dvakrát Flamestrike, což je super, jednou mám Arcane Explosion, ale to je k ničemu v podstatě, pokud nemáte spell damage miniona. A já mám jedinýho spell damage miniona a tím je Azure Drake. A to je, toho jsem si snad vytáhl dvakrát za celou arénu, nebo kolikrát. Betrayal, ok, takže to vyčistí. Vyčistí nám taunt. Ale my si zahráme druhý taunt. Well played? Já vím, že to dáš díkou, ten shield, ale stejně do něj musíš ještě jednou vlítnout. No, díkou, nebo backstep, nemá backstep. Oho, a má charge, to je hned. Dobře. Unstable. Já bych docela chtěl. Ale mě se nechce. Původní plán byl zahrát jednou z Jungle Panthera. A nechat to bejt. A on zahraje dalšího miniona a já použiju Mind Control Tech. Když získám tohodle, no tak tím zabiju tohodle, když získám tohodle, tak super, když ho nezískám, tak ho zabiju panterem. A pak fireblastem toho, no, toho vyměním s tímhle. Teďka otázka, ale jestli zahrát tohle a fireblastnout tohle, ale co pak s tím drakem, že jo, takhle mám aspoň šanci získat toho draka. Tak to zkusíme to, no, jako
Třeba zahraje čtvrtýho Miniona, proč ne? Hele, a když jich zahraje moc, tak máme Flamestrike, ale on může být samozřejmě zkušený a nezahrát. Což by bylo... A zahrál, dobře. Tak teď je otázka. Flamestrike anebo Mind Control Tech? Flamestrikem bych sejmul všechno. Kromě teda tohodle. No vidíte to, a byl by 3-1 na boardu ještě. Mind Control Tech. Oh, to je krásné. Teďka ale otázka, jak to dát dál. Protože s tím trogem jsem nepočítal, samozřejmě. Ten útočit nemůže. A vytradovat troga s panterem? Asi jo. A ještě si dáme draw. Tak, to bylo docela silný kolo. Měli jsme docela štěstí, hlavně na teda toho draka. A co mám? Když já toho rouga vůbec neznám, to je nejhorší, že prostě nedokážu... No, tak toho se nám zbavil. Nedokážu předpokládat, co on zahraje, no. Blbý je, že taky nemůžeme zahrát Flamestrike. Teda jako můžeme, ale nemůžeme ho zahrát spolu s Fireblastem. To je špatný. Jestli má Fan of Knives, tak teď ho použije. Kdy jindy než teď. Au. Au. Fireball. Fireball. Potřebuju fireball. Nemám fireball. To je ovšem nemilé. On má zatím obyčejnou díku. No tak Vorgedem mu popnem ten Divine Shield a zahrajeme Nullifiera. Vorgedem, co to povídám? Fireblastem popneme ten Shield a... Jo, ale hodíme tam ještě do něj ten Mind Control Tech, aby měl 4-2. A Vorgena necháme Vorgenem. On se ho zbaví, ale jenom díky té kudle. Zahraje kudlu, možná, no, píchne si do něj dvě damage, to není zas tak velká damage, aby si nemohl dovolit, i když má jenom 14 zdraví. Tak do něj píchne kudlou a vytraduje. Případně pokud teda, no, kouzel nemůže, protože... No, jasně, jasně. A co teď? Ogre Magi. Mhm. Další kudlo. A něco ještě na to? Give your weapon 2-2 a tak. Že bych možná už použil Acidic Swampus. A rozhodně použijeme Spectral Knighta. Acidic Swampus, Spectral Knight... A Vorgen do toho mecha, zbyde nám to tak, bychom mohli Ogre Magi Fireblast. Tak, protože ať už ho hodí do jakýkoliv Miniona mýho, tak zemře. Magi. Což ho teda donutí spíš jít face. A má Assassinate.
Ale i přesto bude face, jasně. Potřebuji taunt. Au. Já se potřebuji teďka zbavit těch minionů, což je docela fajn. Kolik máme? 10, 11. Já to nezahraju všechno. Počkej. On je mrtvej, ale chybí mi jedna mana. 7 a 4 je 11. A příští kolo je po něm. Necháme si ten fireball. Tak, teď mi zabije. Co mi zabije? Neříkej, že... Ne, on loví karty. Se mě snaží zabít, ale... To snad nedokážu se dvouma kartama, ne? Rogue. Co? On si věří. Dobře. Kolik máme? 7 a 6 je 13. 7 a 6 je 13. Tentokrát jsem se nezabil fireballem. Tak to je fajn. Myslím, že každý ocení. A splnili jsme si quest. To je taky paráda. A teď jsem chtěl říct, koukám 37 minut, ale že jakože to dáme už na další video, ale zbývá už fakt jenom jedna hra. Buď to prohraju, nebo vyhraju. Buď to 11-3, nebo 12-2. Takže jdem na to, no. To je další video, ale co se dá dělat. Hlavně se ničím nezabít, jako v té předminulý hře. To by bylo docela nemilé. A proti mágovi ne, poslední hru proti mágovi. To jsem teda opravdu nepotřeboval. Eneotron. Organa, ne, já nechci hrát Eneotrona. Ale jo, zahrajeme ho, protože máme druhý kolo tak jako tak, takže... On mi teda teďka asi Fireblastem schodí ten Divine Shield, pokud teda nezahraje vlastního miniona. Jasně. Acidic Swampus. Zbraň mít nebude. Je to mák. Příští kolo, buď to Jungle Panther, anebo Mirror Entity. Možná Mirror Entity, protože si ušetříme vlastní miniony a sebereme jednoho jeho miniona. A za 4 many už jsou slušní minioni. Třeba Piloted Shredder by tam mohl být. Takže Mirror Entity. Zahrajeme. Prve vytradujeme teda asi. Jo. No teď otázka, vytradovat úplně. Ne. Furt počítám s manou, kterou nemám, že jo? To je ten problém. Já věděl, že ho mám. To je blbý. Tímhle ho snad zabijeme. Tímhle ho zabijeme ve spolupráci s Fireblastem.
Teďka otázka, teď snad jako nebude mít nic, čím by nás mohl zabít. Může zahrát miniona, který dává spell damage a arcane explosion, čímž já přijdu o celou board a je to samozřejmě v high. A arcane missiles, ne, fuck. To je parchant. Flame strike. Dobře. Možnost číslo jedna. Enneatron Mirror Entity. Možnost číslo dva. Enneatron Fairy Dragon. Možnost číslo tři. Enneatron Fireblast, ale to vůbec nevím, proč nad tím přemýšlím. A Enneatron Mirror Entity. Tohle se začíná vyvíjet pěkně blbě, teda, abych pravdu řekl. Potřebuju teďka táhnout příští nebo přes příští kolo Flamestrike. Jinak jsem v háji. Nemám jak se jich zbavit teďka. Koho by napadlo, že má Arcane Missiles? Ty mě teda docela vzali čáru přes rozpočet. Zahraje něco malýho, ten je zkušený. A ten určitě ví. Nezahraje něco úplně malýho. Dobře. Tak jo. A Frostboltného. Jasně. Frostboltného a... Potřebuji by to, aby to přežili a já mohl zahrát Mind Control Tech, nebo abych dostal konečně Flame Strike. No každopádně přijde o jednoho miniona. Pokud nemá kouzlo nějaký. Pokud má kouzlo a zabije Yetiho mýho, tak může tím svým 4-4 Yeti zabít Fairy Dragon. Co jsme to dostali? Time Rewinder a give him minion health. Jo, on mu dá health, jasně. Dobrý, no. Já jsem vůbec nepočítal s těma... sakra! Mohl jsem mít... Okýho miniona. Mind Control Tech. Můžu zahrát Silverhand Knighta. Ready, sir. A... Flamestrike a nebo ještě čtvrtýho miniona zahrát. Jinak to prostě nevidím. Jinak jsme v háji. Nemám jak, nemám žádný removal, nemám... Jsem prostě pozadu těžce. On si teďka může dovolit ignorovat můj board, ale... Já bych ho docela i ignoroval. Já bych šel face, full face, prostě všechno na mě. Jo. To bych udělal. Protože já jsem defenzivě, já se musím zbavovat toho, co on má na hrací ploše. On se nemusí zbavovat toho, co já mám tam. To je pro něj zbytečný. Možná tým gnomem se zbaví tými 4-4. To asi jo. Což je docela blbý, protože to bude mít úplně na prd výsledek teda. Něco, s čím jsem vůbec neplánoval. Čtvrtýho miniona, co? Já budu mít nějaký kouzlo zase. No, to nevidím, to bude 11-3, no, teda. Sakra. Ne, to prkínka.
Tak já o něj přijdu, ty bláho. Teď jsem ho mohl... Ach jo, teď jsem ho mohl mít. Když já mám... Škubbe, já mám... Já si myslím, že mám stand switch, já mám rewinder. A můžu maximálně přidat ten život. Ježíš, on nejde ani takhle, to je... No, já jsem mrtvej, no. Já jsem nepoměnou. Yeti ho tam pustí, Fireblastem ho dorazí a 6-9 je do mě, no, tak šup, jeli. No, nebo takhle, no. To je jedno, Mák má spoustu možností, jak někoho dorazit. To je bláho, takový kousek jsme byli od 12. výhry. To je trošku zklamání teda nakonec. Ale 11 výher, to je hezký. Tak se pojďme podívat, co jsme dostali. Balíček. 195 zlaťáků. Zlatý Nourish. A 70 Arkandastu. No. Dobrý. Tak se podíváme, co jsme dostali za karty. Prázdno. Je tady něco? Není tady nic. Anodized Robocop, Ogre Brute, Stinker Swarship Oil, Lost All Strider a Upgraded Repair Bot. To teda není nic zázračného. A myslím, že už dost věcí... Ne, dvě věci jsme měli. Tak jo, tak já vám díky za pozornost, děkuji, že jste sledovali tuhle sérii z arény, z Hearthstoneu. To jim blbne tohle. Tohle se člověk dostane do... Tak jim to blbne. Ještě jednou vám teda děkuji, že jste sledovali tuhle sérii z arény s mágem z Hearthstone a no, my se zase brzo uvidíme u nějaký jiný arény. Tak čau.